A tak bychom vás rádi ještě jednou uvítali na našem prvním večeru kempu 2013. Not exaggerate when I say the last 2 months our children have been asking non-stop when English camp begins. A nebudu přehánět, když řeknu, že za poslední 2 měsíce se naše děti neustále ptali, kdy už English camp začne. 10 days ago, Chloe came up in the morning. She got up. First thing she came out, she says, "Daddy, when does English camp start?" Asi před 10 dny Chloe vstala brzo ráno a přišla a ptala se, tatínku, kdy už začne English camp? And I said, 10 days. A jí řekl, za 10 dní. And she ran back to her room to her sisters, yelling, 2 days, 2 days. A ona běžela zpátky do pokoje a volala, za 2 dny, za 2 dny. So the teachers have been preparing for the last really 4 or 5 months. So we thank you for all your hard work. A učitelé na to tvrdě pracovali skutečně několik posledních měsíců a taky velmi děkujeme za tu těžkou práci. And tonight, this evening, what I want to do just for a minute here is I want to get you not just think about English speaking, but how is it that English actually works? A dneska večer bych rád trošičku nejenom vám ukázal nějakou pozornost na to, jak mluvit anglicky, ale jak vlastně taková angličtina funguje. Why is it that language works? Jak to, že nějaký jazyk funguje. For better or for worse, language it's complicated. A bohužel je to tak, jazyk je komplikovaný. I mean, I wish after a week I could speak Czech. Já bych si strašně přál, abych třeba po týdnu měl mluvit česky. I wish I could say a couple words and just throw a bunch of vocabulary together. It would just make perfect sense. Abych třeba se naučil pár slovíček a byl schopen dát dohromady perfektní větu. But it doesn't work that way. Ale takhle to nefunguje. It's very hard work. Je to těžká práce. English grammar, Czech grammar, very complicated structure. A ať je to anglická nebo česká gramatika, má to velmi komplikovanou strukturu. You have to have your word order correct. Musíte mít v pořádku ten pořadí slov, slovosled. For example, as an American, I could say almost a perfect Czech sentence, but one backwards word and immediately Czech knows that guy's a foreigner. A jako Američan já můžu říct vlastně téměř dokonalou větu, ale jenom jedno slovíčko bude ve špatném místě a každý si hned řekne, jo, to je cizinec. So we know there's order, there's structure in how language works. A tak všichni chápeme, že je prostě v jazyku nějaká struktura, pořádek. And we back up a little further and we see not only is there order and structure in language, but there's order and structure all around us. A když ten pohled trošičku vzdálíme, tak vidíme, že ten pořádek, ta struktura není jenom v tom jazyku, ale že to je všude okolo nás. Right now there's calm, there's quiet, there's order. 10 minutes ago we were all running all over the place in chaos. Teď vlastně je tu ticho, je tu klid, ale před 10 minutama tady byl docela slušný chaos. We back up a little further, if we look up into the sky and we see order. A když se jakoby vzdálíme pohledem a podíváme se jakoby z oblohy, tak vidíme pořádek. We look up into the sky and we see the stars. A když nebo obráceně, když se podíváme, když hledeme k obloze, tak v noci vidíme hvězdy. Now, scientists tell us that galaxies around us are uncountable. A tak vědci říkají, že počty těch galaxií jsou nedefinovatelné, nespočítatelné. By the way, before the telescope was invented, do you know how many stars were visible with the human eye? A mimochodem ještě předtím, než byl vynalezen dalekohled, tak víte, kolik hvězd lidé napočítali viditelných pouze zrakem? Tom can confirm this, but I've been told 1029. A já jsem se dočetl, že 1029. And then after Galileo invented the telescope, it doubled. 3000. A poté, co Galileo objevil nebo zkonstruoval ten teleskop dalekohled, tak se to zdvojnásobilo. And today, scientists are able to peer into the depths of space. A dneska vědci jsou schopni dohlédnout do skutečně hlouby vesmíru. And not just to see 1,000 stars, but to see 1,000 galaxies. A nejenom, že vidí tisíce hvězd, ale vidí tisíce galaxií. And they see this amazing order and this amazing structure. A vidí ten skutečně úžasný pořádek, tu strukturu. And I want to emphasize that. What they see amazes them. A
skutečně musíme zdůraznit, že to, co vidí, tak je udivuje. The expanse of what they see blows their minds. A skutečně ten rozsah toho, co vidí, tak mě naprosto okupuje jejich mysl, zahltí jejich mysl. To grasp the breadth of the universe is technically really impossible for us. Skutečně nějakým způsobem pojmout šíři, rozsah vesmíru je pro nás de facto nemožný. Right? The sun is 93 million miles away. It's 149 or almost 150,000 kilometers, 150 million kilometers. Vždyť třeba jenom slunce, které je asi 10 milionů kilometrů mil daleko, 150 million kilometers. takže 115 milionů kilometrů daleko, tak Kilometers. tak je ta vzdálenost obrovská slunce od země. So we can't comprehend that. Už jenom ta vzdálenost je pro nás obtížně pochopitelná. If I draw this is Earth. Tak kdybych měl třeba malovat tady to kolečko kruh jako zemi. Here's Europe, here's English Canada, Daniel. Tady je Evropa, Amerika menší a If I did the sun, kdybych měl udělat slunce, 9 inches away, I don't know what that is. asi 9 palců, tak jdeme tomu 15 cm. Okay, that's our scale of the distance of the Earth to the sun. Kdybychom si udělali takové to měřítko vzdálenosti země od slunce. Now, if I'm going to draw the next circle to the next nearest star, do you know where I draw it? A kdybych měl v tomto měřítku namalovat oběžnici, kruh další hvězdy, nejbližší hvězdy, tak hádejte, kde bych kreslil. That's pretty big. That's not quite Spokane. Ne až ve Spokane. Right, but I'd have to draw it in Pilsen. Ale musel bych to nakreslit v Plzni. Or if you're in Kladno, you'd have to draw it in Ústí. A nebo kdybychom byli v Kladně, tak třeba v Ústí bychom museli kreslit tu další hvězdu, která by sedla do tohohle měřítka. Alright. Now, if I wanted to show something even further, the next star. A pokud vám chci ukázat něco, co je tak vzdáleného, jako nejbližší hvězda, Remember, this is our scale. tak a stále držme se, pamatujme na toto měřítko. Next star there is in Pilsen or in Ústí. A tedy ta další hvězda pak bude někde v Plzni, tady odsud. After that, I leave the continent. Tak kdybychom měli ještě další hvězdu, The next one, tak to bude někde úplně I leave the planet. mimo kontinent a ta další by byla úplně mimo vlastně Zemi. If you started running the moment you were born, Kdybyste v momentě, kdy jste se narodili, začali běžet and you ran 4-minute miles pretty fast, a běželi docela rychle, to udělali 1 míli za 4 minuty, you lived an average life, tak za nějaký průměrný život, 700 years to the sun. tak byste běželi 700 let, abyste dosáhli té vzdálenosti, jakou je slunce od země. Get there, you're feeling pretty good, take a little break, drink the water, ready to go. Tak dejte si pauzu, trošičku vydechněte, napijte se a můžete vyrazit. Next star, Další hvězda, 182 million years. 182 milionů let. That's how far you have to run. Tak daleko budete muset běžet. Now, when we look up into the sky, my question is, what do you see? A tak když se podíváme na oblohu, tak moje otázka je, co vidíme? I like to spend time by myself regularly. I like to just get out and, creation, take a walk. A já bych určitě rád, co takhle, co mám rozhodně rád je, když prostě tak můžu vyjít a prostě procházet se. And where we live in Lidice, not far away, is the memorial, and there is the foundation of the church that was destroyed. A tam, kde bydlíme v Lidicích, tak poblíž je památník. A v tom památníku jsou stále základy bývalého kostela. One of my love to do in the summertime is about 11 o'clock, 11:30, go up there, and there's this grassy area that you can lay down. A to, co skutečně mám rád, tak v létě, v noci, v 11:30 jít do toho parku, lehnout si na to místo, kde jsou základy toho kostela. And it's perfect when you lay down.
You can't see anything in your peripheral vision. A je to perfektní pozice, protože když ležíte, koukáte vzhůru, tak vlastně vás nic neruší ve vašem periferním pohledu. You can't see the village, you can't see the forest. Nemůžete vidět ani lesy okolo, ani samotnou obec. All you see is the sky. Všechno to, co vidíte, a jen a pouze to, co vidíte, je obloha. And if you just lay there long enough, A když tam ležíte dost dlouho, it begins to feel like you're floating. tak začínáte mít pocit, jako byste letěli. It begins to feel like you're just being sucked into the space. It's so massive and consuming. A máte skutečně pocit, jako by vás to vtáhlo do toho vesmíru, jak masivně, jak obrovský, jak úplně pohlcující je. I don't know if any of you have experienced that, sleeping out under the stars. Tak věřím, že mnozí z vás jste už někdy spali tak pod širákem. Like for centuries, people have been amazed. Po staletí byli lidé udivení. One famous man we know very well. Before he was a great king, he was a shepherd boy. Jeden velmi známý muž, ještě předtím, než byl králem, tak byl pastýřem. He spent his time out sleeping with the sheep, looking up into the night sky. A on vlastně trávil svůj čas, když hlídal ty ovce, že spal pod širákem. And when he did, he wrote a poem. A on, když tam spal, tak napsal jednu báseň. And this is what he said. A tohle řekl. He said, "The heavens declare the glory of God." On napsal, že nebesa ukazují Boží slávu. And he said, "The skies proclaim the work of his hands." A nebesa ukazují slávu jeho práce. Now, you may not have said it that way so poetically. Možná byste to neřekli tak úžasně poeticky. But I think that all of us have experienced the profound sense of the greatness of the expanse. Ale věřím, že každý z vás jste skutečně někdy zažili ten skutečně obrovský ten pocit z té velikosti, kterou člověk měl vidět. David says when he sees that, he sees glory. Ale David právě napsal, když to viděl, že vidí slávu. Now that's an interesting word. It's an archaic word. Což je velmi zajímavé slovo, je to poněkud archaické slovo. We don't use it too often. V angličtině to slovo se příliš často nepoužívá. But it is interesting. You know the word well. Ale je velmi zajímavé, že každý to slovo nějakým způsobem zná. Sláva v češtině. Yeah, you have many names. Drahoslav. Máme v češtině hodně jmen, které se od toho odvozují. Drahoslava, Jaroslav. Jaroslav a Okay, maybe not Jaroslav. Oh, okay. You have a soccer team, Slavia. Mimochodem máme vlastně i fotbalový tým, jo, jmenuje se o to též odví, Slávě. And you even have a name, Bohuslav. Nebo máme další jméno, Bohuslav. Which means the glory of God. Což vlastně znamená ve významu Boží sláva. That's interesting to me. Což je pro mě velmi zajímavé. All these old Czech names that are far outlasting the American name, like Marcus. Všechny tyhle starobylá česká jména, která jsou daleko starší než jakékoliv třeba americké jméno, Marcus. By the way, maybe we could do that. Markuslav. Tak, Markuslava byl Bohuslava, Jaroslava. What is this? Co vlastně všechna ta jména znamenají? Because the Czechs looked around and they looked around and they said, "This is glorious. The word means weighty, heavy." Lidé, naši předci, se dívali kolem sebe a viděli a byli tím udivení a dávali jména, která vyjadřují významem jako sláva nebo velikost, něco obrovského. They looked at the world around them and said, "This is incredible. This is the glory of God." A skutečně byli udiveni tím a jasně si vyznali, že tohle je Boží sláva. That's what David said. He says, "The heavens declare the glory of God." To je přesně důvod, proč David skutečně řekl, vyjádřil, že nebesa vyjadřují Boží slávu. And then he said that the skies proclaim the work of his hands. A obloha, že dokazuje, nebo prokazuje práci jeho rukou. Dílo jeho rukou. I just want to say, this is rather interesting to me. A tohle je pro mě velmi zajímavé. Because scientists wouldn't say it that way. Vědci by to rozhodně takhle nevyjádřili. But they would agree in a sense. Ale svým způsobem by souhlasili.
And I'm not just talking about the creationist scientists who believe that there's a creator God and everything. I'm saying even also the atheistic scientists would agree with some of that phrase. A Work of his hands. teď nemám na mysli vědce, kteří skutečně věří, že je někdo stvořitel, ale mám na mysli standardní nebo běžné vědce, kteří třeba propagují nějakou evoluční teorii. Every scientist looks up and they see order. Každý vědec, když se podívá na oblohu, tak jasně rozpozná pořádek. They agree that there are laws that are functioning perfectly and consistently. A souhlasí s tím, že tam existují nějaké zákony a že to všechno vyjadřuje nějakou jednoznačnou funkci a tak to běží. In fact, that's the reason why they call it the cosmos. A což je vlastně důvod, proč to nazývají jako kosmos. That it's a Greek word that simply means order. Což je řecké slovo, které jednoduše znamená pořádek. It's because there's order that things can be studied. A jedině díky tomu, že je tam skutečně pořádek, tak ty veškeré věci, které pozorujeme, můžeme také studovat. It's because we know where the stars are that we can navigate by them. A pokud víme, a že víme, kde ty hvězdy se nachází, tak třeba na základě nich se můžeme navigovat. Because we know the order of the seasons, we can plant corn and peas and hay. A na druhou stranu, pokud známe a jsme si vědomi nějakého pořádku třeba ročních období, tak víme, kdy zasít třeba kukuřici, pšenici nebo prostě cokoliv. We see all this perfect order all around us. A tak vidíme tenhle ten dokonalý pořádek všude kolem nás. Now, we take it for granted. A nakonec to bereme jako samozřejmost. But if it did not exist, we wouldn't exist. Ale kdyby ten pořádek neexistoval, tak bychom ani my neexistovali. If there's millions and billions of these perfect laws functioning at all times at this very moment. Vždyť v tomhle okamžiku jsou miliony a miliony v podstatě zákonů, které fungují v nějaké symbioze. I'm not exaggerating. Billions. If one of them changed, we're gone. Skutečně nepřeháním, miliardy. A pokud by se jeden z nich změnil, konec. We talked about how far the sun is, right? My jsme hovořili o tom, jak třeba slunce je daleko od země. The center of the sun is basically a nuclear furnace. A pokud třeba určitě jste slyšeli o slunci, tak v podstatě jádro slunce je termojaderná fúze, taková termojaderná pec. We can exist because the sun exists. A my vlastně tady můžeme žít a přebývat, existovat jenom díky tomu, že slunce funguje jak má. And we exist because these protons, these heat, these light particles come to us on the earth. A my tady vlastně můžeme existovat jedině díky tomu, že teplo i světlo dopadá ve správné intenzitě na Zemi. Now, I just want to just get this. I'm not a scientist. I'm not trying to sound like I am, but this is rather amazing to me. A já nechci tady působit jako vědec, nejsem vědec, ale tohle mě udivuje. So this photon leaves this nuclear furnace and begins to come towards the earth to bring us what we need. Ta částice, foton, opouští vlastně celou tu reakci, to slunce a přináší Zemi to, co potřebujeme. But before it does, it leaves the furnace and it begins bouncing into all these atomic particles around the sun, surrounding the sun. A ten foton, ještě než vlastně opustí to slunce, tak v podstatě tam naráží do dalších částic, které slunce obklopují. You guys see those super bouncy balls? Určitě jste někdy viděli takové ty driblovací míče? Yeah, the super ones, you know. Aha, jo. Takové ty hodně odraze, popík se tomu říká, prostě střískáte tím voze a ono to lítá okolo i ze stropu. And then it starts slowing down. A postupně se to takhle uklidňuje. Okay, that's what a photon's doing when it's coming out of a nuclear furnace. A přesně to tež ten foton dělá, když opouští ty poslední vrstvy slunce. And it does that A dělá vlastně takovýhle, dribluje tam mezi tím, můžeme říct, for over 10 million years asi 10 milionů let, before it comes to the earth. než dopadne na Zemi. Do you know what would happen if it didn't do that? A víte, co by se stalo, kdyby tam vlastně takhle nedribloval? If there was no ceiling, for example. Kdyby například, teď tady nebyl strop, If there were no atomic particles around the sun, it would just shoot to the earth and it would fry everything up and we would all die. kdyby ani nebyla třeba ozonová vrstva, tak ten foton přímo vystřelený tím sluncem, bez toho zpomalení, tak by v podstatě zasáhl Zemi a zničil vše v místě svého If dopadu. there's 1% change in that
fluctuation in that bouncing ball, A pokud by byla jenom 1% šance v tom, té oscilaci, v tom driblování, we die. tak zemřeme. Same thing with gravity. V podstatě to tež platí třeba pro gravitaci. Right? If there's any slight change in gravity, we all float away, or we become big, heavy logs and we crush ourselves. Kdyby nastala jakákoliv změna v gravitaci, když třeba se zmenšila, tak odletíme. A nebo naopak, kdyby se zvýšila, tak se v podstatě vlastní vahou zbortíme a rozlámeme si. Okay, one more, the moon. Nebo ještě jinak, třeba měsíc. Why is it so important? Proč je měsíc tak důležitý? It's not really that helpful at night. Tak ono v noci to úplně nepomáhá, But we know it's pulling the tide, it's moving the oceans. ale víme, že ovlivňuje příliv. And if that changes just a little bit, A když by se změnil trošičku, the tides either become tidal waves or it ceases. tak buď se ten příliv stane nějakými obrovskými přílivovými vlnami, nebo úplně utichne. You know, ocean currents, literally rivers flowing through the ocean. That's how Columbus got to America. A nebo oceánské proudy, v podstatě díky oceánským proudům se Kolumbus dostal do Ameriky. If those stop, the oceans become static. Když by se zastavili, tak to moře by se stalo naprosto takovým statickým, nehybným. All the stuff that washes on the shore that cleans out begins to float to the bottom of the ocean. A všechno, co vlastně plave v tom proudu, tak by se začalo nořit, klesat až ke dnu. It kills the flora and everything on the bottom. V podstatě by to zadusilo všechno, co je na dně moře. And death begins to rise from the bottom of the ocean all the way to the top. A v podstatě ten oceán by ode dna začal umírat. And then everything around it begins to die. A všechno okolo by umíralo. And the whole world dies. A to tež by pak velmi rychle postihlo celý svět. We live in a world of perfect, absolute, precise order. My žijeme ve světě naprosto dokonalého, přesného pořádku. And we would know if it wasn't. A myslím, že bychom velmi rychle zjistili, kdyby to tak nebylo. And this is why we know what chaos is. A to je přesně ten důvod, proč chápeme i význam toho, co nepořádek znamená. It's because we know order that we know what chaos is. Protože jestliže chápeme, co je pořádek, tak chápeme díky tomu i, co je nepořádek. Nebo chaos. When Chloe drops a glass of milk and the glass breaks and the milk goes everywhere, Když Chloe upustila sklenici s mlíkem a ta sklenice se rozbila a mlíko se rozlilo všude, I don't call the family in. tak nezavolám celou rodinu. Look at this beauty. A neříkám, pojďte se podívat na tu krásu, která se vytvořila. No, we say, this is chaos. Tak ale spíš řekneme, no to je pěkný nepořádek. Or there's an accident on the freeway. Nebo když se stane nehoda na dálnici, na silnici. Or there's chaos in the home. Nebo když je nějaký chaos třeba doma v rodině. We know what chaos is because we know what order is. A tak víme, chápeme, co je chaos, protože víme, co je pořádek. And furthermore, we know what's wrong because we know what's right. A nejenom to, dokonce dále, my chápeme, co je správné, nebo respektive my chápeme, co je špatné, protože víme, co je správné. The theme of our camp this year, as you know, is upside down. A vlastně, jak jste pochopili, tak téma letošního kempu je vzhůru nohama. Living right side up in a world that is upside down. Žít správně nebo správnou stranou ve světě, který je vzhůru nohama. Because what we learn is not only did God create the cosmos in order, Protože to nejenom to, co se učíme, že Bůh stvořil vesmír skutečně ve uspořádání, but He made our lives in order. ale také vytvořil naše životy uspořádané. And we can see the chaos because we know what it ought to be like. A díky tomu také vidíme ten nepořádek, protože toužíme po tom, jak by to mělo být, víme, jak by to mělo být. We know when there's a problem in the sky, and we can see when there's problems in our lives and in our home. My dokážeme poznat, když je nějaký třeba problém na obloze, a stejně tak poznáme, pokud máme nějaký problém třeba doma v rodině. This is what we want to present to you this week and ask you to think about. A to je přesně to, co bychom vás chtěli požádat, abyste přemýšleli a co vám budeme tento týden prezentovat. How is it we can know that there is order, Jak to, že víme, že existuje nějaký pořádek, perfection all around us in the universe,
dokonalost všude okolo nás ve vesmíru. How can it be that we can believe that it was all an accident? A jak to, že můžeme věřit, že to vše vzniklo nějakou nehodu. That living precise perfection came from an accident. Že ta existující živá dokonalost, ta skutečně dokonalost, vzešla z nějaké nehody. On the other hand, if we look at the world around us in the backdrop of God's perfection, ale na druhou stranu, když se podíváte na tu dokonalost kolem nás z pohledu boží dokonalosti, that He has created a perfect world, a perfect universe, že on stvořil dokonalý svět, then we can begin to understand what this chaos means in the world. tak tím spíš začneme i rozumět tomu, co vlastně ten chaos ve světě znamená. So we want to present you some of these things this week. A tak bychom vám rádi v tomto týdnu některé tyto věci ukázali. And I want to show you how the order of this world has great relevance to you. Já bych vám chtěl ukázat, jak pořádek v tomto světě má skutečně velký význam pro vás. How the created order of God's universe has relevance to you as a husband or as a wife or as a student. Jak skutečně ten pořádek, který vidíme kolem sebe, má velký vliv na vás, ať už jste manželem či manželkou nebo studentem. Because we know things are backwards in our world. Protože víme, a jsme si toho vědomi, že věci nejsou v našem světě v pořádku, že jsou skutečně věci vzhůru nohama. But when I'm upstairs sleeping at night, my wife and I are sleeping. Když my doma spíme v patře, and I hear a loud noise downstairs, a slyším dole nějaký podezřelý zvuk, what do I do? tak co dělám? Amy, go downstairs and find out what it is. Řeknu manželce, řeknu Amy, běž dolů zjistit, co se tam děje. I'll stay here and make sure he doesn't come up here. Já budu tady a budu pro jistotu hlídat tady, kdyby náhodou přišel sem. If you heard about that, you would smack me upside the head. Kdybyste to slyšeli, tak mi asi dáte za uši. Make me wear a skirt. A dáte mi nosit sukni. No, you know that's not right. A jasně pochopíte, že tohle by nebylo z mé strany dobré jednání. How? Jak to? Why do you know that? Jak to víte? Why do we know that it's wrong for a man to abuse and take advantage of a woman? Jak to, že víme, že pro muže, že je špatné, aby nějakým způsobem zneužíval svoji ženu? Why do we know it's wrong for little Junior to spit and curse his parents and kick other children? Jak to, že víme, že malé dítě nemá plivat a nadávat svým rodičům? Because we see all around us there's order. Protože všichni kolem sebe vidíme, že má být pořádek. And that husband or that child or that life, that action, that's chaos in the cosmos. A přesně ten manžel, to dítě, ta akce, to, co dělají, je v podstatě nepořádek, chaos ve vesmíru. I want to talk to you this week not simply about the chaos. A my bychom rádi tento týden s vámi mluvili nejenom o tom chaosu. If you know this in your own life, pokud to víte nebo to znáte ve svém životě, you experience your own life upside down. Pokud sami zažíváte svůj život, že není v pořádku, že je skutečně vzhůru nohama, I want to talk about how your world can be made right side up. tak bychom s vámi rádi hovořili o tom, jak to napravit, jak ho skutečně dát zpátky na nohy. That's all we have for this evening. A to je to, co asi máme pro dnešní večer. We're thankful for your attentiveness, thankful that you're all here. A díky za vaši pozornost, díky, že jste tady. We look forward to a full week. A těším se skutečně na celý týden. I would just encourage you to get some decent sleep. Já bych vás chtěl povzbudit k tomu, abyste měli možnost se trochu vyspat. And just to try to meet everyone. A než ještě se budete snažit každého tady poznat. But to begin to be thinking more than just about the next noun and the next verb. A rád bych také, abyste přemýšleli i o něčem jiném, než jen o dalším podstatném jménu či slovesu. Takže díky. Good night. A dobrou noc.